Nejdůležitější cviky při počínající vedchozrakosti. Nejprve proveďte první den 3krát denně 3 následující relaxační cvičení. Za prvé z oddílu Zvyšujeme hladinu energie, vyberte stimulace meridiánových bodů. Vezměte 2 prsty levé a pravé ruky a umístěte je na lícní kosti pod očima a rovnoměrně na ně poklepávejte, dýchejte a hýbejte očima sem a tam. Proveďte pohyby poklepáváním přibližně 10krát za sebou. Pak svězte ruce a přesuňte prsty pod krční jamku na měkké místo pod klíční kostí a tam přiložte prsty a také poklepejte přibližně 10krát za sebou a přitom rovnoměrně dýchejte. Následně položte například pravou dlaň na brzlík a poklepávejte na něj rovnoměrně dlaní přibližně 10krát za sebou. Také přitom pravidelně dýchejte, avšak tentokrát mějte zavřené oči. Svězte ruce, zhluboka prodýchejte, zlehka zamrkejte a opět otevřete oči a proveďte totéž cvičení 3krát za sebou a porovnejte, jak se po dokončení této série cítíte. Za druhé z oddílu Wellness pro oči vyberte cvičení na slunci. Najděte si příjemné místo na lavičce v parku. Pohodlně se posaďte a zavřete oči. Nechejte oči zavřené a nastavte tvář sluníčku. Rovnoměrně dýchejte a otáčejte hlavou střídavě k levému a pravému rameni. Provádějte rovnoměrné pohyby hlavou a rovnoměrně dýchejte. To proveďte přibližně 5krát na každou stranu. Vychutnávejte si přitom sluneční paprsky a pocit uvolněných očí. Na chvíli se zastavte, oči nechte zavřené, vědomně odvraťte tvář od slunce a zakryjte je dlaněmi a rovnoměrně přitom dýchejte a vychutnávejte si barvu, která vám nyní možná vytane před očima. Pomalu sundejte dlaně ze zavřených očí, zlehka zamrkejte a opatrně otevřete oči. Za třetí z oddílu Zůstaňme uvolnění vyberte uvolněné švihy. Uvolněně si stoupněte, rozkročte nohy na šířku pánve, svězte ruce volně podél těla a nadzvedněte je do stran přibližně v úhlu 45 stupňů od těla. Nyní uvolněně otáčejte trupem i s rukama na jednu a na druhou stranu a dívejte se přitom měkce a uvolněně do dálky. Dýchejte přitom rovnoměrně. Pak se na chvíli zastavte, palec pravé ruky umístěte přibližně 20 cm od obličeje
A začněte se znovu otáčet zprava doleva, dívejte se přitom na palec a vnímejte předměty v dálce, které se pohybují v opačném směru jako na kolotoči. Pohled je stále upřený pouze na palec. Na chvíli se zastavte, spusťte ruku s palcem, opět přidejte paže, nadzvedněte je do stran v uvedeném úhlu a otáčejte tělem a rukama opět zprava doleva jako na začátku tohoto cvičení. Pohled je zcela uvolněný. Oči spočívají klidně v očních důlcích a nyní se zastavte uprostřed a zavřete oči. Zhluboka se nadechněte a při výdechu pomalu opatrně pomrkávejte a opatrně otevřte oči. Pro první den potřebujete navíc zrakové cvičení z oddílu Udržujeme oči pohyblivé, zde uvolnění očí. Pohodlně se posaďte, mějte obě oči otevřené a zakryjte si oko jednou rukou. Rovnoměrně mrkejte a dýchejte a opatrně pohybujte okem nahoru a dolů. Provádějte klouzavé, rovnoměrné pohyby sem a tam. Zastavte se uprostřed a pohybujte klouzavě a rovnoměrně okem doprava a doleva. Pak se zastavte uprostřed a následně zakružte otevřeným okem nejprve ve směru hodinových ručiček a pak proti směru hodinových ručiček. Zastavte se uprostřed, zavřete na chvíli oči, zkuste vycítit, co se děje v oku, se kterým jste právě prováděli cvičení. Nakonec mírně zamrkejte a otevřete oči. Pak zakryjte druhou rukou druhé oko. Také v tomto případě pohybujte otevřeným okem rovnoměrně nahoru a dolů. Provádějte klouzavé, rovnoměrné pohyby. Zastavte se uprostřed a pohybujte klouzavě a rovnoměrně okem doprava a doleva. Pak se opět zastavte uprostřed a následně zakružte otevřeným okem nejprve ve směru hodinových ručiček a pak proti směru hodinových ručiček. Sundejte dlaň z oka, zavřete oči a zkuste i nyní vycítit, jestli je mezi očima rozdíl a jak se vaše oči po tomto cvičení cítí. Nyní otevřete opatrně oči a proveďte cvičení oběma očima. Pohybujte oběma očima opatrně nahoru a dolů, provádějte rovnoměrné pohyby, zastavte se uprostřed a poté provádějte pohyby očima zdola nahoru. Zastavte se uprostřed a pohybujte očima doleva a doprava. Provádějte rovnoměrné klouzavé pohyby. Opět se zastavte uprostřed a následně zakružte oběma očima nejprve ve směru hodinových ručiček, zastavte se uprostřed, zamrkejte, dýchejte, pak kružte oběma očima proti směru hodinových ručiček. Zavřete opět oči. Uvědomte si, jak se nyní vaše oči cítí a proveďte celou sadu cvičení se zavřenýma očima.
Nejprve pohybujte oběma zavřenýma očima nahoru a dolů. Zastavte se uprostřed, poté pohybujte očima doprava a doleva. Zastavte se uprostřed, kružte zavřenýma očima nejprve ve směru hodinových ručiček, zastavte se uprostřed, poté kružte proti směru hodinových ručiček. Během cvičení se snažte vycítit, která z obou sad cvičení pro vás byla snazší. Zhluboka se nadechněte a vydechněte. Opatrně a zlehka zamrkejte a opět otevřete oči. Na druhý den provádějte kromě prezentovaných zrakových cvičení další zrakové cvičení z oddílu Pružnost ve všech oblastech, zde oči sledují prst. Držte ukazovák jedné ruky ve vzdálenosti přibližně 20 cm od nosu. Druhou ruku, respektive ukazovák druhé ruky, držte 20 cm za prvním ukazovákem. Nyní se dívejte na bližší ukazovák a vzdálenější ukazovák vnímejte ideálně dvojitě. Dýchejte rovnoměrně a klidně a snažte se tento obraz udržet. Dívejte se na bližší ukazovák a přibližte ho až k nosu, nadechněte se, při výdechu oddalujte ukazovák do výchozí pozice a vždy, když přiblížíte ukazovák k nosu, nadechněte se a znovu vydechněte. A vraťte prst do výchozí pozice. Vnímejte obraz zdvojeného vzdálenějšího ukazováku. Znovu se nadechněte, přibližte prst k nosu, vydechněte, vraťte prst do výchozí pozice a vnímejte zdvojený obraz vzdálenějšího ukazováku. To proveďte ještě jednou. Znovu se nadechněte, podívejte se na bližší prst, přibližte ho k nosu, při výdechu vraťte prst do výchozí pozice. Uvolněte prsty a v každém případě oči krátce zrelaxujte. Zhluboka se nadechněte a vydechněte, zamrkejte zlehka očima a otevřete je. Třetí den doplňte svůj plán o další zrakové cvičení z oddílu Zvětšujeme zorný úhel, zde nácvik barevného vidění. Pokud nosíte brýle, sundejte je. Držte v ruce hezkou pohlednici nebo oční tabulku, která je na konci knihy v příloze. Věnujte pozornost vlastnímu dechu. Dýchejte pravidelně a klidně. A měkkým, uvolněným pohledem se dívejte na pohlednici a bloumejte po ní očima. Vnímejte překrásné pestré barvy a pokud je to možné, snažte se je přímo vdechovat očima. Poté oči opět zavřete a představujte si barvy na vaší pohlednici ještě intenzivnější, výraznější a pestřejší. Po 3 hlubokých nádeších a výdeších oči opět otevřete a pozorujte rozdíl v kontrastu, který se vám na pohlednici nabízí. Samozřejmě můžete tohle cvičení provádět také v přírodě. Během pěší túry, na dovolené nebo na zahradě se nabízí spousta příležitostí, okamžiků a barev, které můžete obdivovat očima. 4. a poslední den provádějte navíc zrakové cvičení z oddílu Mozkový jogging pro oči, zde branka z prstů.
Držte jeden prst, například prst pravé ruky, ve vzdálenosti 20 cm od nosu. A prst levé ruky umístěte za něj 20 cm za první prst. Takto to vypadá ze předu. A takto to vypadá ze strany. Nyní se dívejte nejprve na bližší prst a ideálně vnímejte vzdálenější prst dvojitě. Pak pohled vystřídejte a podívejte se na vzdálenější prst a vnímejte ideálně bližší prst dvojitě. Znovu vystřídejte pohled a zadívejte se na bližší prst a vnímejte vzdálenější prst dvojitě a pak zaměřte pohled opět na zadní prst a vnímejte přední prst dvojitě. Nakonec zavřete na chvíli oči, nebo je navíc opět zakrýjte dlaněmi. Zlehka zamrkejte a otevřete oči. Po tomto každodenním stupňování zrakových cvičení dopřejte očím vydatný odpočinek. Dopřejte jim jeden den naprostého uvolnění tím, že budete oči opakovaně zakrývat dlaněmi a budete se dívat do tmy. Také si dejte nejméně jeden den přestávku. V následujícím týdnu můžete vyzkoušet také jiná zraková a relaxační cvičení. Přeji vám spoustu zábavy při cvičení.